naše rybářská líheň na sádkách, kde máme v očekávání hlíhnutí pstruha obecného. Zde záběr na soustavu aparátu ryklovacek, kde odpočívají a leží pstruží ikry pstruha obecného. Voda v této nádrži, jak vidíme, se provzdušňuje a vrací zpět do okruhu, kde protéká opět aparáty přes ikry. Zde pohledem vidíme ikry, které jsou již v sočných vodech a do 14 dnů bude z nich kulit plůdek. Každodenní práci samozřejmě je čištění a odsávání mrtvých jiker a slupek z prasklých jiker. A vidíme zde, jak už se tam hemží vykulený plůdek, který má ještě váček žloutkový, ze kterého se vyživuje. Pstruha duhového máme na žlabu, nahoře vidíte automatické krmítko, které je ovládané hodinovým strojkem. To v případě nepřítomnosti někoho z nás samovolně toto krmítko, tyto pstruhy krmí.